Ahoj, tady Meta Pavel. V dnešním videu se budeme bavit o metaverzu a o tom, proč na jeho decentralizaci skutečně záleží. Spoustu lidí si může myslet, že decentralizace je něco, co není až tak důležitý. Společně si ukážeme v tomto videu, proč právě boj o decentralizovaný metavers bude možná tím nejdůležitějším bojem, tou nejdůležitější bitvou, kterou lidstvo svede v 21. století. 28. desátý 2021 Mark Zuckerberg, zakladatel Facebooku, oznámil, že celá tato korporace se přejmenuje z Facebooku na Meta, a do tří až pěti let nechce být vnímaná jako firma pro sociální sítě, ale jako metaverse company. To znamená firma pro metaverse. Uh, Marka Zuckerberka následovala celá řada uh, velkých firm, předních IT firm, top IT firm uh, a předháněly se v průběhu podzimu, kdo představí lepší vizi pro metaverse. Nutno říct, že Mark Zuckerberg mluvil o metaverzu jako o virtuální realitě. Hodně ho spojoval právě s virtuálními světy, s možností využít jejich okulus brýle a potkávat se ve virtuálních světech s dalšími lidmi, trávit tam čas a užívat si tyhle VR technologie. Potom je tu druhá část. Opravdu fungujícího metaverzu, což si dneska ukážeme, o který Mark Zuckerberg příliš nemluvil. A to je decentralizace. To je decentralizovaná ekonomika uvnitř metaverzu. Pojďme si nejprve povědět, co to decentralizace je, aby jsme mohli, aby jsme mohli si ukázat, proč je tak nesmírně důležitá. To znamená, nejlíp si povíme, co to je decentralizace, tím, že si dáme příklady. Úplná centralizace. Úplná centralizace je opak decentralizace. A můžou to být třeba právě soukromí firmy nebo absolutistický monarchie. A krásný příklad je přesně třeba ten Facebook, kde je nějaká centrální autorita, zakladatel Mark Zuckerberg a Vlastně rozhoduje o všem, rozhoduje o směřování celého o, toho kolosu, který dneska Facebook je, rozhoduje o tom, kam se bude ubírat sociální síť, rozhoduje o tom, jestli budou dávat pozornost Oculusu nebo radši budou o, dělat Instagram, A rozhoduje zkrátka o všem. Pak je částečná decentralizace, kdy je nějaká centrální autorita, je tam někdo, kdo rozhoduje, ale o tom, kdo ta centrální autorita bude, se rozhoduje decentralizovanou demokratickou volbou. To znamená, a takovým příkladem můžou být prostě západní demokracie, nebo to můžou být další formy organizací, kde opravdu vlastně členové té organizace hlasují o tom, kdo je povede. A ano, tenhle ten, tenhle ten systém je osvědčený, je to něco, co funguje, protože velký organizace často potřebují být řízeny, potřebují někoho, kdo rozhoduje. A Zároveň je fajn, když se k tomu můžou vyjádřit aspoň jednou za čas i ti, kteří nerozhodují. A Třetí varianta je úplná decentralizace. To znamená v podstatě přímá demokracie, kdy rozhoduje každej ovšem, kdy rozhodují prostě všichni společnou schodou a centrální autorita. Tam v tom úplným příkladě prostě vůbec neexistuje. To, že metavers přijde, to se zdá být jasný. Otázka je, jestli dříve či později. Jestli dříve či později se přestuneme do prostorových virtuálních světů a prolneme tu digitální vrstvu s tou fyzickou vrstvou v našem světě. A pokud nechceme skončit jako v dystopickém filmu a mohli jste vidět Matrix, mohli jste vidět Ready Player One a další, a tak metavers musí být decentralizovaný. Proč na decentralizaci tolik záleží? Jednoduše podívejte se na Web 2.0, to znamená na aktuální stav webu. Web 2.0 oproti webu 1.0 přišel prostě s tím, že jsme se přesunuli na smartfony, přines video, přines online komunity, přines celou takzvanou creators economy, neboli tvůrčí ekonomiku, prostě umožnit lidem na internetu tvořit, vytvářet komunity, vytvářet pro ně obsah, publikovat vlastně obsah, Uh, budovat si svoji osobní značku, obklopit se komunitou lidí, která vás sleduje. Vznikly influencery díky Webu 20 A to všechno umožnili platformy sociálních sítí. Uh, zprvu to vypadalo skvěle, prostě lidi se propojou, lidi tam jasně trávějí mnohem víc času. Ten digitální prostor začal díky tomu, že jsme se tam mohli najednou propojit online, tak začal být mnohem, mnohem. Uh, důležitější. Vlastně začal vytvářet reálnou ekonomickou hodnotu a trávili jsme tam mnohem víc času. Postupně začaly vyvstávat otázky spojeným se soukromým. Začaly vyvstávat otázky, jestli Facebook, Apple, Google... Microsoft, Tencent a další vlastně lídři toho digitálního trhu, další obrovský korporace, který ho řídí, jestli skutečně mají mít to právo ovšem rozhodovat, nebo jestli tam mají mít nějaký práva i uživatelé. začala probíhat obrovská diskuze práva na soukromí, různý boje kolem cookies, kolem sbírání osobních dat a tak dále. Uh, začaly to řešit i státy v podstatě s desetiletým spožděním. Uh, ty státy EU teďka řeší cookies jo, a řeší to, co tady deset let je používan, tak teďka se k tomu dostali, jo, že to řeší. To znamená, státy nás v decentralizaci nezastoupí a státy nepohlídají tyhle ty velký digitální uh, korporace, který vlastně dneska globálně mají v některých věcech větší moc než jednotlivý státy. Bylo to krásně vidět i na výměně názorů mezi Facebookem nebo dneska už Meta a, Evropskou unii minulý týden, kdy, kdy vlastně Facebook pohrozil, že s Facebookem a s Instagramem odejde z Evropy a tak si jako hrozili místo, aby se dohodli právě na nějakých těch věcech, ohledně osobních údajů, ale tyhle ty digitální korporace už dneska mají v mnohem větší moc, v mnohem větší moc, než státy. Oni se vlastně stávají digitálními státy sami o sobě. Můžeme dát na ten příměr. Neříkám, že je to stát, kde byste měli prostě svůj pás a tak dále, ale můžeme dát na ten příjem. Prostě pokud jste na platformě Facebooku nebo na platformě Instagramu nebo Twitteru nebo uh, nějaký jiný sítě, tak vlastně tam máte nějaký profil, který je vaším pasem. Bez toho, abyste měli profil, tak se tam nedostanete. To, že máte ten profil, že jste se tam zaregistrovali, že jste souhlasili mimochodem uh, s nějakými uh, podmínkami, podmínkami zásady komunity a tak dále, tak to vám umožňuje se pohybovat v tom digitálním prostoru uh, dané platformy. Uh, v rámci té dané platformy zpravidla. Fungují uzavřené ekonomiky a nemusí to vždycky být ekonomiky peněz. To přichází poměrně nově s různýma tokenama, kryptoměnama a tak dále. Ale můžou to být i ekonomika lajků, ekonomika pozornosti, kdo koho jak sleduje a tak dále. A fungují tam zákony. Ty zákony jsou psaný tou centrální autoritou, jsou to komunitní zásady a tenhle ten digitální stát, to znamená v našem případě, v našem příkladě ta sociální síť, vás může kdykoliv vyhostit, dát vám ban, říct, hele, porušil se komunitní zásady, už tě tu nechcem, už tady nemáš co dělat, a zároveň, pokud tam jste, tak souhlasíte s tím, že sbírá ty vaše osobní údaje, že o vás ví často víc než vaše máma nebo vy sami, protože sleduje každý vaši, váš klik, kam klikáte, co se děje a tak dále. A můžete nad tím mávnout rukou. Můžete říct, je to jenom na webu a vlastně se nic neděje, že to tak je. A já s váma částečně souhlasím. Mě to nikdy na webu 2.0 taky zas tak moc nevadil. Přece jenom, že někdo ví, kam klikám a pak mi ukazuje díky tomu relevantnější reklamy. No a co, já jsem byl docela rád, že vidím relevantnější reklamy. Ale teď si představte, že se posuneme o těch 10, 20 a nebo klidně 50 let dál podle toho, jak, jak, rychle věříte, že se ten metavers bude vyvíjet, že se ten web 3.0 který, jak je taky nazýván Metaverse, bude vyvíjet. Představte si, že se běžně pohybujeme ve virtuálním prostoru, že vlastně se dokážeme v těch virtuálních světech potkávat s lidma nejenom na hraní her, ale na business meetingy, na rychlé setkávání, ať už s přáteli nebo business partnery, nebo v rámci firmy se zaměstnanci a kolegy. Představte si, že uvnitř těch letech světů jsou reální ekonomiky, kde už opravdu nejde jenom o sbírání lajků a nějakou ekonomiku pozornosti, ale jde i o ekonomiku peněz, kde reálně můžete prostě obchodovat, vydělávat, prodělávat, kupovat si věci, prodávat věci, včetně digitálních věcí. A představte si, že v letom světě používáte zařízení, který sledují pohyby vašich očí, který sledu, sledují mimiku, který sledují tělesné funkce, který vlastně sledují veškerý data k tomu, abyste ten svět mohli skutečně využívat. Ono to má plusy, ale má to jasné minusy. A v těchto těch světech trávíme ještě víc času, než jsme kdy v digitálním světě strávili předtím. Protože tak to jednoduše je. Uh, je to o pozornosti lidí a v momentě, kdy věnovali pozornost to novinám a knihám, byl to nějaký čas. V momentě, kdy přišlo rádio, tak lidi poslouchali víc. V momentě, kdy přišla televize, věnovali tomu zase víc času. V momentě, kdy přišel stolní počítač, věnovali mu zase víc času. V momentě, kdy přišly smartfony, tak zase v tom digitálním světě trávili víc a víc času. V momentě, kdy přišly sociální sítě, mohli tam lidi interagovat mezi sebou. V momentě, kdy přišel herní průmysl, videoherní, tak prostě trávíme tam čím dál víc času. A samozřejmě, že s webem 3.0 a s metaverzem a nic s tím neuděláme, protože takový je prostě trend, tam to směřuje, tak ten náš čas ve virtuálních světech bude přibývat, budeme tam čím dál častěji. Ale teď se podívejte na to, kdyby tenhle ten metaverse, tenhle ten web 3.0, tak jak jsem ho popsal, kdyby opravdu dále ovládali tyhle ty digitální korporace a byly tou centrální autoritou, a pak by už stoprocentně měly moc větší než jakýkoliv jednotlivý státy. A ty data by mohly využívat neskutečnými způsoby, protože by stačilo, abyste se podívali nějakým směrem a oni by věděli, o co máte zájem. Stačilo, abyste zašli tam a oni by věděli. A zásadně byste velkou část svýho času Trávili v digitálním prostoru, kde ta centrální autorita v podstatě téměř jako kdyby vám četla mysl a věděla o vás opravdu, opravdu a uh, všechno. To byste asi nechtěli, že? A uh, právě proto je tak důležitá decentralizace, i když z dnešního pohledu, z pohledu Webu 2.0, nemusí uh, dávat smysl lidem pro který není tak důležité, jestli mají v počítači nějaký cookies a jestli se jim zobrazují relevantnější reklamy. A já to chápu, já jsem taky ten člověk, který mu tohle nevadí. Dovolte mi dát ještě jeden příměr, respektive se vrátit k příměru, který jsem tady zmínil. Absolutistický monarchie versus demokratický uspořádání v metaverzu. Co je absolutistická monarchie v příměru na metavers, v příměru na ten digitální svět? Aktuálně na webu 2.0 ten Facebook, Google, YouTube, Twitter a tak dále jsou jednoduše digitální absolutistický monarchie. Mimochodem vlastní veškerý váš obsah, který tam dáváte, celá ta ekonomická aktivita, všechen ten majetek, který na té platformě je, tak všechen je v rukách toho digitálního státu v uvozovkách v rukách té platformy, v rukách té absolutistické monarchie digitálního světa. A na spoustu těch platformách platíte v zásadě 100% daň. Pojďme se na to podívat, ať trošku vysvětlím tenhle ten princip. Pojďme se podívat zase na ten Facebook, tam je to hezky vidět. Na Facebooku lidi vytvářejí obsah. A proč lidi chodí na Facebook? Protože tam je obsah od dalších lidí. Ten obsah, který tam vzniká, je podstatnou částí ty hodnoty toho Facebooku. A Facebook nikomu neplatí za to, že tam dává obsah. Facebook nikoho přímo neplatí za to, že tam nahrává obsah, za to, že tam vytváří hodnotu, pokud... Z toho něco chcete získat, musíte si ty lidi odkázat pak někam k sobě na web. Ale Facebook vás za to platit rozhodně nebude. Naopak Facebook bude ještě ty peníze extrahovat skrze placenou reklamu, a to je to je v zásadě ten jejich business model. Že využívá vaše data a váš čas, který tam věnujete, tu pozornost a prodává tuhle tu pozornost skrze Facebookovou reklamu. To znamená veškerá hodnota, která nebo podstatná část hodnoty, která vzniká na tom Facebooku, tak je v podstatě jakoby zdaněna 100% daní a Facebook z toho má ten veškerý zisk, ze veškeré hodnoty, která na Facebooku uh, skrze příspěvky, které tam dávají uživatelé vznikne. Uh, YouTube to má třeba trošku, uh, trošku mírnější, můžeme říct, že má třeba 80% daň, nevím kolik to přesně, je, ale když si ho představíme jako stát. Zkrátka o některý zisky z reklamy se dělí se svými tvůrci. To znamená, to znamená, můžete tam dostat nějakou odměnu za to, že vytváříte kvalitní obsah, který vidí hodně lidí. Uh, ale stále, 100% majetku je v rukách státu, jakýkoliv příspěvek, jakoukoliv hodnotu, kterou tam vytvoříte, vám může zabavit, smazat, uh, změnit, zakázat. Uh, zároveň vlastní vaše osobní údaje, s kterými si nakládá ve svůj prospěch, uh, má zákony, který může libovolně změnit a vy musíte buď souhlasit, nebo prostě jít pryč, nebo nebo vás vyhostí, nebo vás zabanuje bez jakýchkoliv možnosti uh, nějakého spravedlivého dovolání. A zároveň je to takový jako plánované hospodářství, centrální autorita rozhodne, co se bude v rámci toho digitálního státu dělat. Uh, jasně absolutistická monarchie, kde někdo vládne pevnou rukou, tak má vždycky rychlejší řízení, rychlejší se rozhoduje, rychlejší směřuje, což je docela nebezpečné při tom budování těch metaverzů, mimochodem. A v případě pokročilého metaverzu, který je řízen takhle, jako ta absolutistická monarchie, takhle, jako sociální sítě dneška, tak to opravdu za mě může víc k tomu dystopickému scénáři jako ze sci-fi film. Druhá varianta. Druhá varianta je demokracie, která právě záleží na té decentralizaci, kdy každý jeden uživatel vlastně možná předává tu svoji moc nějaký centrální autoritě, ale jenom na nějaký čas a pak si ji může vzít zpátky. To znamená, stát vlastní společně jeho obyvatelé a nikoliv absolutistický vládce, který určuje všechno. zároveň v tom státě je soukromý majetek. majetek. Jednotlivý části toho státu, na klasickém část státu jasně pozemky, nemovitosti, firmy a tak dále, mají svoje majitele, který jsou z řad uživatelů, z řad jednotlivců, z řad občanů a celý ten stát je díky tomu utvářen uh, tržně, ne tou centrální autoritou, která rozhodne, tady vybudujeme palác, tady vybudujeme dálnice, uh, tady vybudujeme tuhle čtvrť, tady založíme školu a tady postavíme pekárnu. Ale těmi jednotlivými subjekty uvnitř, který vlastní části toho státu a proto tam něco vytvářejí, aby tam mohli podnikovat, podnikat, aby z toho mohli profitovat z té svojí tvorby. Uh, a to všechno stále má nějaký pravidla, ale ty pravidla, ty zákony, i ty zástupci, který třeba ty zákony vymýšlí, jsou zkrátka voleny tou komunitou, těmi uživateli, těmi občany. A ano, je to o něco pomalejší rozhodování než ta absolutistická monarchie. Jak vytvořit decentralizovaný demokratický metavers? Právě k tomu nám slouží blockchain, právě k tomu nám slouží kryptoměny, NFTčka, DAO, neboli decentralizované autonomní organizace. A je za mě extrémně důležitý, aby právě na webu 3.0, aby právě v metaverzu se rozvinuly tyto decentralizované platformy, aby tu aspoň byla jejich alternativa. Proti těm absolutistickým platformám Metaverzu, který můžou vznikat, ale který nebudou svobodný, který nebudou volný, ve kterých nemůžete nic konkrétního vlastně. Byť to možná bude nablízkanější a hezčí. A možná to bude vypadat vlastně dost podobně. Když se kouknete dneska třeba na Fortnite ekonomicky nejúspěšnější hru dneska, tak ano, tam taky kupujete, kupujete si jejich v úvozovkách token V-Bucks. Ono to není na blockchainu, ono máte jenom jako pocit, že ho máte, přes jste za to zaplatili peníze, ale teoreticky vám můžou dát ban a nemáte vůbec nic. Ale kupujete si V-Bucks, za to si pak kupujete virtuální avatary a další věci, o kterých zase máte pocit, že je na té platformě vlastníte. Ale a reálně je nevlastníte, nemůžete se je vzít nikam jinam, nemůžete je vyexportovat, není nikde, kromě u té centrální autority záznam o tom, že to vlastníte. To znamená, když se ta centrální autorita rozhodne, je to všechno pryč. A teď vám to může připadat úsměvn a můžete nad tím mávnout rukou, můžete říct, že je to úplně jedno. Ale to jenom proto, že je to nějaká hra pro teenagery. V momentě, kdy takhle bude postaven opravdový Web 3.0, opravdový Metaverse, uh, tak to bude mnohem důležitější. Poběží tam reálná ekonomika, budou na tom závislí reálné biznesy, budou na tom reálně závislí osudy lidí. A je opravdu důležitý, aby tam mohl být ten soukromý majetek. Prostě jasný nějaký pravidla a zákony, které nejsou danou tou centrální autoritou. Aby... Aby to mohlo fungovat tak, že každý se na tom podílí trošku, a ne že všechno centrálně plánuje uh, au, absolutistický uh, vládce. Uh, to znamená, tohle je ten skutečný důvod, proč metavers musí být decentralizovaný. A proč je důležitý, aby měl ty demokratické základy? Proč je důležité, aby jsme a my všichni vlastnili kousíček toho webu 3.0, aby se tohle to změnilo, aby to nebyl web 2.0, který vlastní prostě pět velkých korporací v podstatě, A když to takhle zjednoduším. A je opravdu důležitý, je to, myslím si, že je to nejdůležitější bitva. Kterou jako lidstvo svedeme v 21. století. A ano, možná je to teďka předčasné, možná se to víc bude řešit za 10-20 let, ale už teď. Je dobrý o tom přemýšlet, aby jste nebyli jedním z těch, který nad tím mává rukou a řekne, no mně je to jedno, on to Facebook udělá hezčí nebo nějaká jiná korporace a vlastně mně je to jedno, že mám nějaký tokeny, který ve skutečnosti nemám, ale oni říkají, že je mám, takže pohodička, protože tyhle digitální světy opravdu budou směřovat mnohem blíž k něčemu, co si můžeme představit jako digitální stát. A režim, který bude v těchto těch státech vládnout, je něco, na čem zkrátka záleží. Je to na nás, je to na uživatelích, na tom, kam my budeme chtít směřovat. A jaký z těch států a metaversu, z těch digitálních platform pro metavers, který budou přicházet, si ve výsledku jako uživatelé vyberem. Protože Ono jich tu bude celá řada a budou v nich různý zřízení. Stejně jako na světě existovaly uh, a existují různý státy s různými zřízeními, tak i v tom digitálním prostoru budou různé platformy pro metaverse s různými typy řízení, s různými typy vlastnictví a bude zajímavý pozorovat, jak se tohleto celý bude vyvíjet. Každopádně, decentralizace je důležitá. Decentralizace je klíč a já budu velmi rád za vaše myšlenky. Za vaše myšlenky pod tímto videem. Samozřejmě, pokud vám to dává smysl, přihlašte se k odběru, sledujte mě na Twitteru, odkaz je v popisku videa, anebo taky na Telegramu nebo na našem Discordu Futureland Dao kde právě budujeme takovýhle nový typ decentralizované organizace. Mějte se skvěle a uvidíme se příště u dalších videí. Ahoj!